velmi nízké co? Finanční vzdělání. Takže oni nemají kontrolu nad svým cashflow. Pokud chcete být úspěšní, tak musíte umět změnit svěr cashflow. Protože to, co ten vzorec tady ukazuje, když se na to podíváte, tak se propadáte do pasiv a pak to chodí do výdajů. Vypadá to jako jeden z těch běžících pásů v posilovně. A pak ten život vypadá takhle. Jdou do školy, dostanou dobrý vzdělání, dostanou doktorát, najdou si dobrou práci a daří se jim dobře. Je jim 22, 23 let a pak potkají chlapce a dívku svých co? Snů. A rozhodnou se co? Oženit nebo vdát. A ten chlapec nebo dívka jejich snů dělají přesně to samé a mají 2 příjmy a řeknou si, 2 příjmy to bude stejně dobrý jako co? Jako jeden, rozhodnou se, že se vezmou a pak šlapou dál a první věc, kterou musí koupit, co jim banka poradí, máte příliš mnoho příjmů a platíte příliš moc velký daně, tak si koupíte co? Dům, protože vláda vám dá daňovou úlevu. Pokaždý, když vám vláda dává něco zadarmo, tak si dávejte velký pozor. Já jim nevěřím tak moc. Takže tady je ten mladý pár a teďka šlapou, splácejí hypotéku, tvrdě pracujou a říkají si, já jsem teďka tvrdě pracující jednotlivec. Ale najednou mají nedostatek hotovosti, takže musí pracovat víc, aby jejich šéf byl bohatší, víc platí na daních a banka bohatne. A samozřejmě si potom ke svý životní úrovni musí koupit ještě bavoráka. A pak makají, dělají tvrdě a říkají si, teďka nám to jde, teďka fakt dřeme. A najednou ona přichází a říká, představ si, budeme mít co? Miminko, to je tak skvělý. A narodí se miminko a on maká, dře, dělá co může, už je utahaný a tomu se říká jak? Krysí závody. Musí to fungovat, dře jako mezek, dostane přidáno, ale vláda si bere víc a on se ještě víc zadluží, proto si musí koupit ještě větší dům, když mu vláda říká zadlužte se, budete si moct jít hypotéku a odečí si to zdaní. A tak jo, ale musí ještě víc pracovat. A vy jim zavoláte a řeknete jim, že byste jim chtěli ukázat plán? Jak to myslíš, že mi chceš ukázat plán? Já nemám na plány čas, já musím tvrdě pracovat. Já fakt nemám čas, já musím dřít. Nemám pravdu? Protože chodili do školy? Možná jsou akademicky inteligentní, ale nejsou co? Finančně inteligentní. Já jsem se zadechal, jenom když jsem to předváděl. Musím zpátky do posilovny. Co se stane, když lidi nejsou příliš finančně inteligentní, je, že když za nima přijdete a oni makaj, a vy se jich zeptáte, jak se tě vede, a oni řeknou, dobře, za 3 roky dostanu přidáno. A pak si koupím větší dům. Kolik z nás takovým člověkem mluvilo? A co vám oni řeknou? Já se cítím, jaký je to slovo? Fajn. A co vám opravdu říkají, že se cítí? Fajn znamená, že se cítí finančně nejistí, neurotičtí a rozrušení. Kolika lidem ve vašem životě už bylo fajn? A k tomu to dochází, když člověk není příliš finančně inteligentní. Takže dochází mi dech. A proto je důležité mít finanční inteligenci. Na jaře roku 1999 vydávám další knihu.